dneska tady točím povánoční kampaň, tedy výprodejovou a plus valentýnskou, takže jsme zase vlezli sem do ateliéru, uvidíme, jak to dopadne, jestli to bude stejně úspěšný jako ta kampaň vánoční. Na té kampaně jsme pěkný čísla, chceme těm vlastně taky říct, že nejsme garážová firma, což si hodně lidí myslí a berou nás jako šedou myš, ale my jsme celkem poměrně velký, protože nás je 220 zaměstnanců, teda ne 220, 234 nás dokonce je. Tak já teda úplně oblíbený číslo nemám, abych se přiznal, ale asi když bych teda přemýšlel nějaký je to moje nejoblíbenější, tak bych řekl asi mý narozeniny, což je 26. ledna, takže 26. Moje oblíbené číslo je 3 a 13. Pro mě byl rok 2014 úspěšný, vstoupila jsem do firmy CZC, což pro mě bylo docela pozitivní a jsem tady ráda a jinak v celku se mi dařilo, takže jsem spokojená, takže 2014 rok pro mě byl docela úspěšný. Hlavně bych popřála všem hodně štěstí, úspěchů, ale hlavně zdraví, protože to je v dnešní době hodně důležitý. Výprodejová kampaň je o tom, že jsme pěkný čísla. Pěkný čísla jsme, protože se nám v roce 2014 dařilo a za to vám chceme moc poděkovat. Do nového roku vám přejeme hodně štěstí, zdraví, lásky a mějte úžasný rok 2015.